Dámy a pánové, vítám vás opět do dalšího videjka. Je to sice nějaký 3-4 dny, co jsme se viděli naposledy, ale víte vy co? Bizár nikdy nespí. Pondělí 5. září se odehrává další konference Clash of the Stars a jak víme z minulých konferencí, na těchto těch akcích není nouze o nějaký šílený zážitek. Takže budeme se na to juknout. Jo. Bože, už teď nemůžu. Tisková konference před 13 hodinami 132 000 views. Ty. Tak To už je raketový, to už je nějak jako moc velký. 2 hodiny 10, já tady nebudu 2 hodiny 10, za to mi nikdo neplatí dostatečně. By the way, máme členy, nemůžete se připojit ke členům. Můj YouTube partner mi říkal, ať když budu promovat členy, tak ať se snažím nerozdělovat jako svoji komunitu, ale prostě víte co, ti členové jsou superior, to jsou nad lidi. To jako, že tam bude psychopat Bane, to je pro něj tenhle ten náhubek. To je Darth Vader v Bacta Tanku. Jo, to je fakt Bane! Ten náhubek tam je fakt na Bane. To byl zajímavý začátek. Tak jo, jsem ready. Let's go! O, reprák! Proč si reprák, hej? ...ského duplexu, přátelé, vítejte na zahajovací tiskové... Takový deja vu, jako bych to prostě už zažil všechno nějak, dvakrát dokonce. Podle mě je to jedna z největších mediálních značek v České republice a za to vám ještě jednou moc krát děkujeme. Já hrozně nemám rád, jakože já chápu, jsou z toho nadšení ze svých úspěchů, ale já strašně nemám rád, když... Nebo ne, že nemám rád, prostě to tak cringe-nu lehce, že mi ten cringe tak projede po zádech. Když někdo sám o sobě mluví, jak je největší a nejlepší a tak, to je prostě takový self jako zkuřování mi přijde. Že úplně největší akce ever, jsme boží, wow, epičtí. Tam se objevá ta slečna s tím nápisem aplaus a ti lidi. Woo! Woo! A myslím si, že zajímá většinu, nebo možná všechny tady zúčastněné, proč si reprák? O můj bože, pane bože, on acknowledgenu mím. Hele, na to se v posledních dnech hodně lidi ptají. Píšou mi to dost i pod fotky, kde mám třeba 1000 komentářů, asi pod 5 fotkama. Je to zajímavý, opravdu nevím, co tím básník chtěl říci, nebo v tomhle případě spíš pan Mikýř, nebo Stay 12. Každopádně, oni se na nás určitě koukají, takže tímhle zdravíme, no a těšíme se na další promo, na další reakci, kluci, baví nás to. Ahoj. Já to chápu, že z toho máte promo, ale je to takový úplně... To je... Jak to vysvětlit? Já chápu, že se nemáte rádi, jo? Třeba asi nějak. Ale je to takový pošťuchování, jakože... Hej, já jsem s tím v poho, já jsem s tím v chillu, jo? Mně to je jedno, pro mě je to jenom promo, bla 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 bla. Přitom se stejně všichni pošťuchujete jak děcka. Čupe, hej, stejně tam udělal promo, dobrý, všichni... A tak si z toho dělíte pr... Momentálně, ale... Dost vyhrocení a nevraživí soupeři. A prvním z nich je zástupce Moravy Norbert Majkrič. Ty vole. Norbert Majkrič? To je jméno jak nějakýho šlechtice habsburského. No tak vypadá i trošku, že by mohl být na takových těch obrazech. Real eyes realize, realize. Ten týpek ví. Norbert Majkrič. Můžu si tě Norberte vygooglit? Yes, TikTokeros! Mají rádi motorky, to je hezký. Nechceš poznat mé druhé já, věř mi. Ale já chci! To bylo jakože na ty motorky, anebo přepadává pumpy? Imer? YouTuber, mikroinfluencer a jmenuje se Caesar. YouTuber a mikroinfluencer, jo, ne Cezar, ale Caesar. Caesar. Si vás tohle je normálně tvář zabijaka. Co pak děláte Caesar? Brikule na Omegle? Se dělá ještě? Když najdu kozy, tak si oholí obočí. Co se tu děje na tomhle channelu? Se bojím cokoliv rozkliknout, že mi to hned strajkne video. Tohle. No, čas video se, že tě utrhnu krásko. Hele, jak se jmenuješ, p***o? To ti může být jedno a neříkej mi p***ko. Čura. Že? Jak se jmenuješ, ale? No tak, uklidni se trošku, krásko. Čuku, mrtka. Co to za čupka, hoši? Ty má vyhýbaj, vidí ty trpku do treflu. O, to jsou kozy, čau. Tohle byl humor? Tohle byla jakože p***o?
Tohle bylo jakože vtipné? Ne, já jsem z Česka. Mám německé jméno, protože mám německou jméno. Pojď tě, prvo. Takže týpek si dá na držku nějakou plenu a mluví tam na random holky na Omegle, že hej kočičko, hej! Video je omezené věkem, no kámo, to chápu, komentáře jsou vypnuty, no ty vole, kámo, tohle to je strašně naho... Pojď tě! Jde. Tomáš! Jo. Tomáš? Tomáš? Ale Tomáš! Jo, jo! Kam? Bože můj! Pohrotil jsem vlčka na Omegle se 2 lety. To chce možná něco aktuálnějšího, no, protože tohle video, tamto video bylo fakt jako strašný, kámo. To bylo fakt něco hroznýho. Nazdár! Nejsi malej kluk, ty, kolik je? 15. Proč se to vždycky tak odzoomuje a zoomuje? Je z toho úplně, je to zas motion sickness. Ty ho, protože kámo, to je nějaký youtuber. Jo, ne, nejsem. Tak to bude. Já nejsem, já ne. Víš co, nejsi hlavně? Vtipný! Ahoj, jaký zpomalný. Že se mi líbí ty holky. Co? To, že se mi líbíš. Jo. Vy jste lesbičky? Jo. Můžu to nějak dokázat, holky, aby vám jako věřil. Na dobrý. Dobrý. Jednu rychlou kysne mezi náma holky. Pardon, já vím, že tohle je reakce na Clash of the Stars, ale tohle by si reálně zasloužilo celý díl. Tohle to je něco úplně strašného. To byste mě strašně dneska uspokojili, holky, fakt. Co ty, ty jsi úplně insane týpek. What the f***? Já chápu, že asi to možná bude nějaká jakože poza, že hej, na videích jsem jako takovej, v reálu budu v chillu, ale kámo. Tohle je úplně špatně všechno. Bože můj. To je on. Alfa nabíječ. Asi jste si všichni zvykli, že na každém turnaji Clash of the Stars přinášíme nějakou novinku. Něco, co na československé scéně ještě nebylo a jinak tomu nebude ani u našeho třetího turnaje. Prosím, představte, že influenceři versus tygři. Normálně 5 influencerů versus 1 tygr. Kdo vyhraje? Kámo, na to bych se šel podívat. A nebo 6 influencerů versus bagr. To, kámo, to jsou nápady. Pošlu vám fakturku potom. Protože budete svědky zápasu 2-1. Takže tihle dva půjdou proti někomu? A dvojicí, která se utká v zápase 2-1. Dobrý, nebyli to oni. Dobrý, uf. Jednoho je Zbožínek a Sprek! To vypadá, že to asi jsou nějaký fajtři. Pál Zbožínek. No. Hádám, že tohle asi nebude von. Tohle asi taky nebude von. Tak nic. Google mi nepomůže. Já nemám čas to tu hledat všechno. A jejich soupeřem bude účastník druhého turnaje Clash of the Stars, mistr okay. světa a mistr Evropy v K1. Filip Roubíček! A Filip Roubíček, ty vole, on jde 2-1? Ty peček si říkal, ty jeden soupeř mi je málo, pošlete mi 2! Tak to je alfa, kámo. Tohle to je reálně, tohle to je skutečná definice superhrdiny. Na to jsem extra zvědavý. Tady k nám na pódium je TikToker Matouš Kaluba! Jo, Matouš tam má fanbase velkou. Tak tenhle si potřebuji taky prohlídnout. Matouš Kaluba, živnostenský rejstřík, krásně, TikTok. Jako jestli si myslíte, že vám pomůže nějaký takovýto srpen be... Ale ty peček přišel v obleku, ten je ready buď dávat rány, anebo prodávat pojištění, něco z toho. No a jeho soupeřem bude influencer, nebo spíš mikroinfluencer, youtuber, který ale perfektně ovládá znakovou řeč. Je to Max Green! A já, který z nich to je? Ahoj, já jsem Max Green, vítám vás u dnešního speciálního videa, protože mám tady jedno... Tak, teďka zase bude maličká debatka, poznáme, o jaký lidi se jedná. Jsme už na 20. minutě, utíká to celkem dobře. Já jsem strašně zvědavý na toho Caesara, co bude říkat. Jestli bude takovej boler jako na těch videích. Dobrý večer, tak je to něco novýho samozřejmě.
tady ty ovace si užívám zatím. V přípravě jsem s mým... Vypadá úplně jinak než na těch videích, ne? Nebo jsem já takhle posekaný? Jako ani moc ne, no. Tady vypadá jako 15letý youtuber. A tady vypadá, víte jak? Tady vypadá jak Moriarty ze Sherlocka. Máme, podívejte se na to. To je main villain. Dlouhodobým kamarádem. Takže si myslím, že já budu připravený. Tak já vás tady všichni zdravím. Já si to užívám perfektně, protože jsem si to vždycky psal a docela se mi to splnilo a ukážu světu, že i člověk, který je handicap, dokáže dělat tohleto bojové umění. Hezká message, to cením, hezká message, Bráško. Ty do toho dáváš srdíčko, čistá duše. Hlavně tady organizátorům akce, panu Speakerovi a panu Lesimu a také panu Tiberiovi za to, že mám tu čest tady být, protože pro mě je to velká čest, že jsem dostal možnost být na jedné takové, řekněme, národní soutěži. Ten typek mluví normálně jak, jaký řečník. Typek vzal mic a teďka jde reálně všechny upsat do nějaký pyramidy. Řekněme MMA zápase. A já už tady za sebou mám čtvrtý trénink, takže doufám, že to bude nějak vypadat a že to prostě dokážeme, že prostě dáme tu fazoli rozdrtím, protože prostě já jsem něco a oni nic, jo, to prostě... Nepřijde, že ty jsi už teďka v hrozně špatném postavení tím, že Max Green to promuje tak, že i handicapovaný může dělat fighty. A ty tam jdeš dělat, že hej, on je nic, já jsem něco, jdu ho zabít. Máš takovou morální nevýhodu, že víceméně už je teď jako stanovený, kdo bude favorit publika. Bereš to trošku, nebo neberete to vy dva trošku jako takovou neúctu, že si věří na dva bojovníky současně, že rozstřílí dva bojovníky? Ne, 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 vůbec. My to bereme jako prdel, my si jdeme pro peníze a... Přiznat to je základ. Všichni tam jsou pro bejek, že kámo, všichni tam jdou pro lobe. Za půl minuty. No, typek zakýval hlavou, že taky tam je prolové. Speaker se směje, protože ví, že všichni tam jsou prolové. Jsme domů. Zapomínejte na to, že Filip je profík, je to mistr světa. Je to Filip je profík, celé. Ale proti dvom neukáže nic. Filipe. Jo, tam zničíme. To já se na to tak těším, kámo. 2v1. To bude výborný. Ještě profesionál, že mistr světa. A ty týpci nevypadá, že budou nějaký ořezávátka, to bude hustý, tyjo. Já nevím, jak na to mám reagovat, jestli si kluci myslí, že se tam, já nevím, někde v hospodě perou 2-1 a tam vyhrajou, tak tady to určitě tak nebude, tady to bude to úplně něco jiného, kluci. Jako podle toho, jak tě vidím, kolik jste vychlastal těch piv, tak to tak vidím. Že jo, já jsem se tady ožral, ale... Tak ten týpek je normálně disarmnul jednou větou. Onže, kolik si tu vychlastal ten těch piv a týpek jak to přijal? Jo, vožral jsem se tu, takže oni jsou na té konferenci na p***u, to mi neříkejte. No, to vidím. Já se tě tady zničím. Slibuješ? Dobře, dobrá, dobrá. Fandím mu hrozně, on je sympatiák normálně od pohledu, jo, baví mě jak mluví, bere to profesionálně, je tam na té konferenci, že je, yes, I'm ready, ti dva jsou zje. Jak deky. Ten kámoš jeho napravo si tak v hlavě podle mě říká, hej kámo, možná to tak nehajpuj, ty vole, možná nás roštípe. Nemáš proti mně šanci a proti dvou, ty vole, co tam chceš udělat, ty vole. Se líbí, ty vole, že ho ta kamera nemohla vzít z nějaký jiný strály, protože tady vidím jenom tohle týpka, který tu plánuje, ty vole, nějaký Master Evil villain plan a týpek tam vzadu jde tak jenom vlasičky vidět a ručička, to je trošku škoda. Řekni mi to. Řekni mi to. Zakrývá perfektně, to je skvělý. No, co tam chceš udělat? Kdy... What the hell? Ty to je začátek! Vy jste ti, který by neměli být ještě agresivní, co se tu děje? Hele, já budu mlčet. Zachovej chladnou hlavu, prosím, zachovej chladnou hlavu. Já si to nechám až na zápas. Díky, ty potom až budeš brečet všechny. Na zápas? Ano. Já budu brečet, ty tam budeš brečet. Já už... To je tak nevhodný a ošklivý, pane bože. Já mám spíš tady pocit, že tady jsou nějaký insecurities vůči tomuhle týpkovi. To je dobře, tohle, ty radši nemluv, jo, a běž do... A ty to mi fakt úplně našrot! Jak můžete pouštět ty lidi na tu konferenci, když jsou takhle nametený, kámo? Jako i když... Možná jako ten Clash chce, ať tam je bizár. Ten Clash chce, ať tam je bordel. Takže dát jim nějaký jako free drinky, free alkohol před tou konferencí je vlastně geniální move. Protože ti, kteří se neuhlídají, tak se... vopijou a potom tam dělají bordel. To je normálně
A potom se o tom mluví, že jo, protože ty vole, skvělý, skvělý marketing a stalo vás to jenom pár piv, ty vole, úžasný. Odejdě z tady té děskovky a běž domů. Běž se připravovat na zápas. Na nás. Pošli mikrofon dál, protože my tě tam zničíme. Sračky, ty koště. Už to tu začíná být vyhrocený, ale chápu, ten typek je prostě už jenom otravnej. Mám tě jít sundat hnedka teďka? Chceš to? Chceš to, ty p***o? Chceš to hnedka teďka? To je skvělý. Jsi zápasník? Chceš to hnedka teďka, ty p***o? Jsi zápasník? Abych tě zničil? Jsi zápasník? Tak ukaž pokoru, p***o. Dobrý, jdeme na další lidi. Tihle ti se nějak úplně zbytečně vyhrotili. Chci vidět toho týpka, co bude říkat na toho Seasona, nebo Caesara, nebo Si, nevím. Užívám, ale já ho chci taky zničit jenom z toho, že on má neúctu k ženám. To každý ví, kdo zná Caesara. To už jsem teďka zjistil, kdo je Caesar a jestli tam jdeš s tímhle motivem, tak kámo, tady máš mi požehnání. Že je píč. Sorry, vole. No, prostě kdo zná Caesara, tak ví, že je píč. Protože nemá pokoru k holkám, že? A já jsem tady proto, abych ho srovnal, vole. Škoda jenom trošku, že seš takový, já chápu, je to konference, seš možná poprvé na nějaký jako velký akci, jo, ale tvůj body posture, to je takový jenom do budoucna, jo, tvoje řeč těla je taková, že seš tak jako strašně schovaný, zavřený do sebe, takže když o někom mluví, že je sra... a seš tam jako takhle zavřený, tak to nepůsobí úplně odhodlaně. Kluci, jestli můžu já do toho, do té vaší konverzace, nebo zatím to teď byl teda jenom monolog od tebe, Norberte, ale jestli do toho můžu nějak vstoupit pro doplnění, to vaše pozadí, nebo pozadí toho vašeho sporu je celkem zajímavý, protože pokud jsem... Oni tam mají i beef už mezi sebou. No, skvěle. Správně pochopil, Caesare, ty seš... Streamer, youtuber a Norbert se ti jako moderátor několik měsíců staral o chat na Twitchi, je to tak? Tam je reálně, že origin, tam je normálně, že background mezi něma, tak to je ještě lepší spor. Oni se kdysi znali, oni byli kdysi kamarádi a stejně teď proti sebe jdou. Pane bože, tady na tuhletu skvadru jsem nebyl jakože vůbec zvědavý, jako nevěděl jsem, kdo tam bude oznámený, ale na tenhle začátek jsem nebyl příliš zvědavý, ale tohle story, normálně. Kátor, vlezl mi několik měsíců do p***le, pak mě trešku... Co meleš, kámo? Vlezl mi do p***le potom, že chce fight, tak jsem mu to kývnu. Kámo, reálně já jsem ti naposílal tolik peněz, co z životě neviděl, ale rukama p***. To je první Který věc. Který jsi vyjezdil, viď, frajere, viď, na motorce, viď, bastarde. Tak jezdím na motorce a co jako? Jako to taháš, jakože umím jezdit na motorce a ty ne? Nebo... To ne to vůbec, ale speaker, prosím tě. To je má být nějaký mezinárodní fight, nebo jak to mám chápat? Jak to myslíš mezinárodní? No když jsem viděl jeho Instagram, tak ho sleduje půlka Afriky, víš? Samej Mohamed, tak nevím jestli jo, takhle. Je to český nebo tak. Jestli teda no. Ještě můžu mít, no, promiň. No, jakoby, když už to berem takhle, tak jsem teda moderátor a vidím, kdo sleduje Caesara na Twitchi. No a ty něco mluv o Africe třeba, vole, nebo něco tak, vole, když ty tam 1000 máš botů, ty p***. Normálně 200 lidí ho sleduje a z toho 160 jsou boti, vole. 30 píše a 10 u toho spí, píč. Kluci, líbí se mi, z jakou... Jakože ten fight s botama byl random, jo, to bylo že úplně, hej, zavažu vám boty, ty vole, někde prý. Ale, že to byl jeho moderátor. Energii jste všichni do toho vstoupili, celá tady ta sestava. Ještě teda jedna doplňující otázka, vy jste spolupracovali asi několik měsíců, byli jste i kamarádi, kde se to zlomilo v to nepřátelství, Caesare? No tak jako, jak říká ta kolega tady, samozřejmě, měl jsem ty čísla a... On mě záviděl, chtěl... Měl jsem ty čísla. Já přemýšlím jakože kde jsou, jakože jestli jsou na tom Twitchi? Od nejstaršího. 2 roky, no, na YouTube. Jako asi chill. Ale myslím si, že to není úplně co závidět. Chtěl pomoct, vezmi do p***. Já jsem se na to vys***.
odmítl jsem ho, že ho nebudu boostit. A on to neustál. To začal treštolkovat a... Ježíš, kámo, ty seš nesympatický jak deb. Jakože v Clashi jsem viděl hromadu lidí, a ty seš mi nejmín sympatický ze všech. Přišla nabídka fajtu, tak jsem ji vzal. A... Kámo, počkej, sorry. Ano, poslouchám. Pokud vím, tak ty jsi vyzýval úplně každýhokoliv, vole. Já jsem jenom přišel a řekl jsem, tak pojď ty sráči. Jako... Ty jsi to přijal, pak si couval, že chceš Checklouda, kámo. Checkloud by s tebou nešel, protože, vole, Checkloud je na zaprněnej židli, vole. Tak... Chápeš to? Chtěl jsem... Jsem teď nechápal. Nějakou reakční krysu a nakonec budu mlátit bastarda, no. Chtěl jsem reakční krysu. Chtěl jsem reakční krysu, kámo. Ta f***y tady, ty vole, čau, šest lek. To je Caesar, ty vole. Co to je za kundí, chlape, napiš mi na Instagram, potřebuju je. Ej, já ti napíšu, počkej. Napiš mi. Ej, počkej, já ti napíšu teď, že ne, streamuješ? Vlastně, točím teďko, momentálně. A tenhle týpek bude označovat reakční černy za krysy. Jasně, reakční content není kdo ví jak čestný a čistý a pure, ale normálně, jako v porovnání s tímhle, jsou ty reakční videa, že masterpiece, normálně, že Mona Lisa mezi videama v porovnání s tímhle. Na nějaký 13letý holky řvát, kámo, to si děláš prdel. Abych ukázal tu svoji srdečnost, že prostě já jsem jiný člověk, ale to, že tady prostě zrovna nadávám na Greena, tak ano, tak na něj nadávám, ale skutečnost je taková, že stejně potom se... Co se tu děje? Poplácáme po zádech a bude to všechno jiný, že jo, takže... Jak jsi na tom ty? Trénuješ, makáš, jak jsi na tom? Zatím si dávám takový lehčí tréninky na vyšáku, víš, kopu do balónu, ale jak přijde do závěru, tak si s tím kamarádem za spáru, za boxu, víš, jako třeba roky začínám taky jako zkusem masa, víš, tak se pak zkusím s Norbertem naživo. Jsi mě dneska na hotelu ptal, jak Norbert vypadá, jestli je ve formě, že i když jste se znali de facto přes sociální sítě poměrně dlouho, tak jste se nikdy neviděli osobně. Jak na tebe teda působí, když ho vidíš teďka před sebou nebo vedle sebe teďka? Ale tak mě nějak z začátku vůbec nezajímal, ale řeknu ti jedno, Lesy, než bude zápas, ostřeji mu ty jeho vlasy, jo, dík. A vypadá prostě, nevím no, taková mánička, víš, mě potřeboval srovnat. Ta hel, kámo, normálně z tebe jde tak strašně nepříjemná, toxická energie, taková zlá podla. Ty on to chytnul? Lesy to chytnul? Je Lesy Spider-Man? Kdo to tam mluvil? Jak to, že ty lidi neslyšet? Tihle ti dva vypadají, že jsou mezi sebou v chillu, ale tenhle je prostě naegovaný. A to bude ten alkohol, no. To je borec, to je frajer tenhle týpek. Fandím mu. Tak, tady další stare down, tohle bude velmi zvláštní dvojce, si myslím. Co se tam stalo? Co se tam sakra stalo? Ten úplně porazil jsem ho v mentální hře. OK, přesouváme se z první kategorie, ty vole, to bude dlouhý video, Nejznámější sekuriťák v České republice. To je ten sekuriták od Million Plus? Kotlar! Kotlar Security! To je, kámo, že skála. On by mi takhle podlal ruku a reálně by mi podle mě zlámal kosti v zápěstí, všude. Kdo proti němu půjde? A teď zase úplně. A jde znova Max Green! A my, co se děje? Carlos Benda! Taky nasvalený týpeček, taky velký king. Přeskipuju, kdo jde dál? Snakes? Tam jde Snakes? To je Neo samotný. Neo se připojil zase do Matrixu po tolika letech, aby šel fightit do Clash of the Stars. Kámo, to je on. Oh yes! Oh hell yes! Kámo, pojď mi. Neo, chosen one, vyvolený. Kdo proti němu může stát? Kdo může stát proti samotné síle přírody? Neviděli jste Matrix, jak zastavil takhle rukou jenom kulky? Vůbec? Nebo jak lítal? Kámo, kdo proti němu se může jako jít? Nejznámější plavec v České republice, gangster organizace Clash of the Stars, Tadeáš Konstavoj ve
Veselý! Tadeáš Veselý jde znovu do ringu! A tentokrát proti samotnému vyvolenému Snakesovi. Tadeáši, čekáme tě, pojď! Tadeáš nikde, Tadeáš drnul, dyčnul, viděl Snakesovi moves na tom pódiu a řekl, kámo, to ne, teď ten týpek, když dělá ty pohyby, tak se kolem něj ohýbá prostor, to nemám šanci. Tereza Stýbalová, prostřeno, OK. To je ona? To nevím. To nejsi ty. No, nemůžu tě najít, je mi líto. Ale určitě budeš v čilu. Anka Gelnárová! Jo, to je ta z Ostravy! Ta, co dělá v tom baru někde nebo něco. To je v chillu taky. To bude v pohodě fight. Tady mě jako to be honest zajímá jenom rozhovor Snakese, jo? Takže dám si Snakese a půjdu dál. Není to nic osobního, guys. Jenom já jsem tu od těch specialit. Vlastně, jako takhle, jako bez lidí, Lukáš Čoku, ať v Norimberku nebo v Chebu, svoji maminku Dášenku a můžeme se přesunout tomu p***tovi, který ho tady Já vůbec nevím, co doteď říkal, ale evidentně on mluví jakoby v Matrix kódu, víte co? Takže my nejsme schopni, jakožto ještě otroci Matrixu, nejsme schopni pochopit, co říkal. Za prvý, jo, já jsem otevřel tajemnou komnatu. Ty jsi otevřel možná tak lečku z hotelu, ty p***te. Jo, takže ty jedna, pusta, budeš pasovat. Dneškem si spodepsal umrtní list a těm tak to bude, jo? Tak je zdokonáno, jo? Dráško, a ti to hasne. Owned. Tady až chceš na to nějak reagovat? Už jsi se uklidnil, kamo. Jsi v klidu. Já ani nevíš jak, Dráško. Jsi se přestřel na tom hajzlu, co? Jak jsi vyšel, vole, já, bílej nos. Dráško, drogy neberu, ale samozřejmě alkohol jsem si na posilení dál. No to je vidět, jak jsi červený. Jak... No máš, to jsou všichni namrný. Ty, jedna pusta. Co se tam děje? Hlavně jako, Tadeáš na to nemůže ani nějak jako reagovat. To nemůžeš přestřelit něco takového. Ten týpek je jakoby living meme. Nemůžeš proti něčemu takovému fightit vůbec. To je idea a idea neumírá. Zabiju tě. Mně to je jedno, Bráško. Mně to je jedno. Ej! Nejlepší projev konference ever. Ten týpek vyhypoval celý duplex, ať s ním zpívá. Kámo, to prostě nezničitelný Neo. Snakes, vyvolený, otevřel tajemnou komnatu. Co víc chcete? To je v prdeli, kámo. Doupy, Marek, celý ho vem do krku a spolky ho, čuráku. Dámy a pánové, dneska máte tady pondělí a já, jak jsem řekl na začátku, nemám ve zvyku mluvit takhle prostě. Četl jsem o tohle špekouna. Ty jsi prostě začal ty p***. Četl jsem nějaký jako pojď mi to říct, jsem ty kryp***. Tohle je nejlepší věc ever, ty lidi tam vyloženě umávaj. Po tomhle p***tovi, skurvovi, vyzývám Datla. Tečka. Vyzval Datla? Ale Snakes tě tady vyzval. Po zápase s Tadeášem, by si toho chtěl dát s tebou. Já co jsem ty tady na to? Ani nebyl, kdo to mluvil? Že? Jakoby Snakes. Počkej, co jsi říkal? No že Snakes prostě. No já nevím, kdo jsi ty, vole. Pustím buzera, to je jedno, to se dozvíš, bráško. Ale ty debílku, skurvo. No. Ty nejdřív radši, vole, vyhraj no, aspoň jeden zápas. Já mám pocit, že máme s Markem stejný kalhoty. Mám pocit, že máme stejný kalhoty s Datlem. A to je takový off, ale mám pocit, že jsou stejné. Vystřel, vole, radši. Nejdřív něco, vole, udělej, vyhraj jeden zápas a pak varně mluv, vole. What the fuck? Ten tady, čumte na to, čumte na něj, jak on si řekl, OK, Neo je teď rozrušený tady Datlem, udělám to, co každý backstabbing týpek udělá, napadnu ho ze strany. Čumte, jak jde.
já bych... To bylo tak trapný. Tak jako pomalu stejíš si, tohle je moc. To nemůžu, to je takovej bizar. Já nechápu, jak oni dokážou s každým rokem to prostřelit na větší a větší level. Člověk by si řekl, ty vole, koleso a kryl, to prostě nemůže jít dál. A ono to jde dál, ono to prostě pokračuje. Ono to bude pořád větší a větší šitou. Kristovi rády. Buď dobrý, jo? Proč ty na něj zveš, ty na něj skočíš ty vole ze strany a pak děláš. Hej, uklidni se, hej, chill. Bože. Kristovi rány. Dobrý, chce ten stare down, už ať jdem pryč, já už nemůžu. Normálně, kámo, já bych hrozně chtěl, aby v tomhletom fightu se stalo takový to, že oni by oba dali pěstí a takhle by narazili ty pěstí do sebe a to by vytvořilo tu tlakovou vlnu, rozbilo by to všechny kamery v okruhu kilometrů, všechno sklo v okruhu kilometrů a lidem by to popraskal ušní bubínky. Jak strašně silný by ten náraz byl, to by bylo, že... A tak ten týpek vyloženě šejkuje prostor kolem sebe. Chosen one! Tak teďka slečny, let's go! Wow, ta šla full do ataku. Ta šla full do ataku. Olchič? A jo, ty vole, to je velký youtuber, os. Fakt, že čísla, ty vole, jako čísla jako luxusní, ty jo. Jak to, že jsem o vás neslyšel, pane, ještě. Čau lidi, dneska budu celý den bez noh, teda bez bod, a vy budete na Instagramu rozhodovat, co budu dělat, takže pokud mě nesledujete, tak nerozhodujete, takže mě sledujte, dejte like, dejte odběr a jdeme na to. Jestli se vám říct něco jenom... Sympaťák, chiller, jo, to prostě už teď vidím, že to bude hodnej týpek. Jdeme dál, kdo jde proti němu? Toho, který se konal na prvním Clash of the Stars, je to Luchtuma! Oh, Luchtuma is back! Scénu je bad boy a rapper Nenny! Nenny je v Clashi? Nenny! Rapper Nenny! Můžete ho znát třeba ze songů. Vidíte, já to mám naposlouchané všechno, já na něj ho znám moc dobře. Ale nejlepší je třeba asi Wafle. Mám rád Wafle od něj a mám rád ještě Oreo. A počkej, Nenny vydal song před dnem! Nenny vydal před dnem song. Musíme pustit. A Nennyho soupeřem bude podcaster, tiktoker, markeťák skvělej a hlavně influencer Kit... Všechno v jednom, tyjo. Kit Ivan! Jo, to je teďka ten podcaster, ne, co se objevil. Jakože na to, ty kámo, jako cením, že seš tady kolik? 2 měsíce? Seš tu rok, teď jsi spustil jako celkem úspěšný podcasty. A jdeš do Clashe a už se o tobě jako mluví, to je celkem hustý progres. Uvidíme, jak to využiješ, bro. První bojovnicí, která nastupuje na scénu, je Klára Havlíková! Klára Havlíková! Slečna vypadá, že je fighter. Kdo půjde proti slečně? Těžka prvního holčičího zápasu v Clash of the Stars. Holakis? Ano, jak tušíte správně, je to X Holakis! Ona se vrátila! To máš župan z nemocnice, nebo co? Jenom má celý oblečení nějaký nemocniční. Tak tomu říkám swag, tomu říkám drip. Mít tak v píči, že tam dojdeš takhle, normálně 5 ahead, alfa. Dobrý, hele, mě tady bude zajímat jenom, co bude říkat Nenny a co bude říkat Xholakis, takže na ty se fokusnu. Jo, zbytek tak jako proskipuju, je mi líto, zase, nemůžu tady být 8 hodin. Ten zápas vyhrála. Je poměrně šikovná, vyhrála na body, ale neznamená to, že není nebezpečná. Hlavně její nohy a kopy byly ve fightu rozhodující. Co zápas? Jak se těšíš, jak se připravuješ a jak ho vidíš? Já se připravuju, takže se těším, nebojím se. Rozhodně je to pro mě malinká holčička, takže... Co? Co to je za mluvu? Malinká holčička. Tohle malinká holčička by se nás koupila všechny z těch OnlyFans peněz. Viděl pár storíček a fotek a videí z Primát gymu, že jsi tam zavítala a že trénuješ teda tam. Bude to ten gym, ten hlavní gym, kde se budeš připravovat a kde budeš makat a trénovat? Ano, ano.
Primá gym je hlavně můj jakoby gym. Teď změnila úplně mluvu. Teď z toho ano, Primá gym je můj gym. Kde budu trénovat a hlavně Hot Peppers mě spolupracuje, takže budu úplně v pohodě. Sponsoring, tréninky, vidím tady na tvé topu, takže jsi připravena vzala si to poctivě a profesionálně. Larry, co ty? Co tvůj outfit? OK, začneme u toho. Kámo, holaky, že prostě bedes, to je main charakter tam teď. Outfitu, co to má znamenat, co to je za outfit, to je nějaká poslední móda, to je Dolce & Gabbana, nebo co to máš? No, tady frajerka říkala, že s kým to bude ale zápasit, s někým, kdo zbohodní se rovnou do ringu. Omlouvám se za to, jak mluvím, ale jako prostě znáte mě. Ale přijde ti normální urážet lidi za psychické zdraví a za to za fyzické zdraví. Hele, a proč jsi zápas? Ty, když jsi nemocná. Dneska ti mi do řeči. Jo? Kámo, tolik lidí má přijít. Co se ti stalo zase, Mixholakis? A koho to zajímá? Hej, nech mě mluvit, No, Holakis tady má asi nějaký... Holakis má asi teďka nějaký jako špatný období. Jo? Já věřím, že budeš v pohodě. Já věřím, že to zvládneš. Jsi silná, hej. Tolik lidí má problémy s psychikou. Ale komu to cpeš? Mluvím já, ty Ale chápeš to? Já miluju, když se dva lidi takhle roustějí, tam je prostě něco tak skvělýho na těch ro emocích. Tady slečna je taky nesympatická jak sv***ně. Tady tenhle ten stojan na sluchátka, jo, je sympatičtější. Přijde mi, že bych se s ním rozuměl možná víc, než tady s touhle slečnou. Já to neukončím jen kvůli tomu, abych napředu ukončila tebe, ty p***o. Tyba, ty seš, tam je v ní fakt vyloženě nějaký jako velký rage až na takovém pohraničení s totálním breakdownem, takže já doufám, že tu energii potom dá do toho fightu. Prostě chceš za všechny nemocné lidi do p***le, jinak zbohni. Ale proč machuješ, že jsi nemocná, ty vole, co se tím chlubíš, komu to cpeš, bych se léčila, buď dobrá. Ty vole, drž hlavu. Ježiš, ty seš jen písíčko. Tvou hlavu na seru p***a, udělám selfie. Kde se to v tobě bere, hej? Posuňme se k tobě, Neny. Klárko, podej mu prosím teda mikrofon. Čau, bracho. Nazdar, ľudia. Co ty? Ty jsi rapper. Kámo, takhle žvíkají jenom vždycky záporáci, takový ti dušbegové v amerických filmech. Potom ještě koušou jablka a pijou mlíko. Nevím, jestli jste občas... Tady seděla Hanka Galnárová asi. Spousta raperů, jsou rváči, perete se na ulicích. Pereš se i ty a myslíš... Vypadá... Víte, koho mi ten připomíná teďka tenhle týpek, toho, ale jakože v dobrém samozřejmě, on je jako hrozně hustá držka, ale fakt mi ho trošku decentně připomíná, jenom taková bokovka. Fajtu v kleci. Ale ne, mě to úplně spíš takový ten týpek, co to klidní vždycky. Skočíme na panáka a my říkáme si to, takže já se moc neperu v životě. A nebojí se toho, nebo jinak, budeš se snažit jít do zápasu taky velmi klidný, nebo se budeš snažit navnadit se, vyhypovat se do zápasu, hele, protože jak... Kid Ivan, jak víme, je poctivý, je to dříč a maka, takže ti nečeká nic lehkého. Hele, v pohodě, ona jde, jaký chce, ať je pitbull, já půjdu na techniku a chci mít klidnou hlavu. Normálně, že mnich, mistr. Já nejčastěji trénuju s Prážou na Xboxu. Co hraje? Mortal Kombat, fatality. Normálně pak přijde ten zápas a on tam mu probodne tu hruď a vytáhne mu ty vnitřnosti a páteř a všechno udělá. A ty lidi v tom kleši. Hrajete? UFC? MMA. Dobrý, Ivane, tak co ty, když slyšíš teda, že tvůj soupeř trénuje na Xboxu, zároveň ty makáš, dřeš někdy víckrát denně, nepřijde ti to jako zbytečné, takhle makat, když tvůj soupeř prostě na to kašle a má to pí***. No především mi to přijde jako absolutní disrespect, tohle to říct. Asi tak stejně jako když jsme týden zpátky natáčeli trailer a já jsem s ním tak ze srandy, protože vím, že má rád alkohol, tak jsem za ním přišel a položil jsem před něj flašku vodky, jakože si může dát, aby se uklidnil. A on mě prostě vzal za slovo, on se na tom natáčení traileru prostě vyndal a dělal tam totální brikule a za mě je to prostě disrespect, stejně jako... Neny se tam sundal na natáčení trailerů. Prostě jako hrozný, co tady předvádí někteří lidi, jakože to je úlet. Chápete, že se na to někdo dívá? Jako to fakt jako... I tady jsou lidi, jakože to je extrém, jako co někdo tady dokáže udělat. No,
Tak... Ježíš, to je hodná dušička! Dobrý, oni budou v poho, to bude prostě, to bude krásný fight, to bude v chillu, na ty dva se těším. Že budeš schopná se jí dostat do hlavy a třeba ještě před samotným zápasem nějak rozhodit? Já jsem ji nechtěla nějak urazit, mě to je víceméně jedno, ale prostě myslím si, že nemocní lidi by neměli chodit na zápas, ne? A? No, já... A? Čumte na ten obličej! Pane bože, slečno! Ježíš s vámi, Kristus! Ptala se, proč vůbec, jako když jsem psychicky nemocná, proč to ukazuju? Já motivuju psychicky nemocné lidi, ať prostě s tím něco dělají a tak dále, že v tom nejsou k***ami a prostě dávám jim motivaci a takhle. A to je krásný, to se mi líbí. Počkej, mohla by... Jak to switchla? Jak to bylo, že úplně, hej, proč jsi tady? Proč jsi tady, když jsi nemocná? To je krásný, hej. To je, jo, to se mi líbí. Abys mi přestat skákat do té řeči, hej. A moc dobře chápu, že ti živil celou dobu přítel a teďka tě poslal do p***a. Nemáš prachy, fakeový followers. Já jsem tě vůbec neznala přes ten FaceApp. Jak máš vyhled? Myslíš, že tebe někdo zná? Ukaž mi... No, jelikož Xolaky spatří mezi fakt jedny z největších OnlyFans content creatorů, tak jo, znají lidi. Určitě ji znají víc lidí, než tady slečnu. Dobrý, tohle už přeskypuju, protože tady jsem z toho vyloženě až jako mimo. Nevěřil bych, že se tu něco takového stane. Přichází Star Downy! Ale to je další velice zajímavý zápas, který... Jo, sympatiáci, Olchič můj favorit. Co se tam povídaj? Tajný recept na KFC kuře? Lepě, musíš tam přidat tyhle ty bylinky. To je druhý holčičí zápas, Klara! Lidičky, rybáci jedu. Máme tu finále a poslední fighty. Já už to potřebuji vidět, kdo tam je jakože ta hlavní karta, kdo tam jsou ti main. Protože je tu horko a když už mluvím, tyjo, jak dlouho mluvím? Hodinu a půl mluvím v kuse, víte co, mám už vypráhlý jazyček. ...skupiny Naked Bananas a je to Tomáš Krížák! Ze skupiny Naked Bananas a není ani Naked a není ani banana. Takhle lhát svým fanouškům. Já se omlouvám, jsem tu už dlouho. Na dvou tiskovkách, ale dosud měl jenom jeden zápas. Tak jsme... Byl na dvou tiskovkách a dosud měl jenom jeden zápas. Verčety. Verčety! Říkejte mi normálně, že Clash of the Stars lore master. Je přišel čas vydělat love na klip, Ben! Přišel čas vydělat love a dát to do game! ...kupují aktéři hlavního zápasu Clash of the Stars Room 3 a prvním bojovníkem je nejznámější český psychopat... PSYCHOPAT BEN! Proto jsme tu přišli, lidi. Oh shit, psychopat a má na sobě ještě polskou vlajku. A vy, kamo, to je česká, nejde vidět ta modrá strana. A já, psychopat Bear je Polák? Ty vole, hej, psychopate! To je Batman, normálně. On si nechce ani sednout, on říká, já to přečkám, já budu stát celou dobu. Že jste radši stát, což... On fakt nechce sedět? Já jsem si z toho dělal prdel! On jenom asertuje dominanci v místnosti, vy vůbec nechápete jeho game. Druhá polovina zápasu tisíciletí, přivítejte Filipa Grznára! Grznára! Doufám, že tady bude ještě jedna kategorie, kde bude Free Gamer od Šopaholičky. Oni se přece to nevyzval kluka s kamením. Tak kde je ten fight, hej? Kde je ten fight? Prosím naše krásné hosty... To je všechno? ...aby nám opět donesli... Krásný večer všem. Dobrá otázka, prostě nechci sednout. A možná ta otázka by měla být ještě, proč mám vlajku. Českou vlajku. Česká vlajka. Prosím, neříkej, že jsi byl na demonstracích. Já říkám československá, já se stále považuji za Čechoslováka. To je správně. To je mindset, který potřebujeme. Měli bychom obnovit Československo. Proč jsme se rozdělili? Byla to největší chyba vůbec, kterou jsme kdy mohli udělat. Teď jsme bratři. Tak! Je to tak!
Takže odpovím ti. Minulý rok, 13.8. se mě narodila moje dcera. Yeah. Moje dcera, která se narodila do míru. No, Filipe, kýváš, je to tak? Nicméně teď už není. Naštěstí u nás není válka. Filipe, naštěstí. U nás je hybridní válka, jo? Ruská pátá kolona se snaží manipulovat s občany a rozdělovat je, takže je to taková válka, je hybridní, je to informační válka, ale je tady politické okénko s šerifem Tondou. Jdeme dál. Takže moje dcera zatím je v míru, ale samozřejmě jsou tady i lidé, možná asi doufejme jenom jeden člověk, pan asi nebudeme říkat Grznár, který chce vás. On konfrontuje ty jeho keci, co měl na těch soušlech. Jo, pokud jste to nevěděli, tak Grznár mluvil v autě, měl nějaký rant video, že by si přál, aby tu byla válka, že během války je legální zabít lidi a že přežije nejsilnější a ty. Ty nečekal, že přijde Bane a že vysolí na Grznára takový až jako... Víte co, ono to je jako... Wow! V České republice už se těší, aby přišla k nám válka. Já jsem z toho člověka měl strach, ale teď mám takový pocit, že on je vlastně uvnitř dobrák. Ale samozřejmě, já to nevím, jo? Já tady nechci něco říkat o někom a potom, aby se ukázal úplný opak. A to s tou dcerou bylo fakt jako hezký, to bylo jako, že úplně mi to zahřálo u srdíčka a dalo mi to slzy do očí. Drž, vole, až budeš mi slovo, ty tlamo, vole, tak ti budeš mi. Já propagoval. Ano, my se tu úplně switchili teďka moje preference, já jsem z toho jako fakt překvapený, já teď fandím Bejrovi. Buď Bejrova mind game, jako, buď jeho manipulace je tak dobrá, že vyloženě se mu povedlo mě přetáhnout na jeho stranu, anebo ty vole, ne, já prostě fandím teď jemu. To je ten sport, to jsi začal co ty. Co bylo to video? Verče, ty úplně gone. Oni se tam hádají a on si říká, proč jsem zase tak? To je tak hezky vyčilený mimo. Poslední stare downy. Tak se dotýkají noskama, ne? Že úplně... Eskimácký polibek. Ne, obrovský army man, kámo. Tady jsou emoce vyloženě, nenávist, pohrdání, vše. Chcete, dáme ještě jednou stare down. A díky přátelé, to je Filip Grznár! No počkej, to je všechno? Na jejich hodela. To je samozřejmě, jediné to ještě můžu vyzvat teda samozřejmě. To je všechno? No nic, dámy a pánové, to je asi ending, skončilo to rychleji, než jsem myslel, že to skončí. Čekal jsem, že tam budou ještě nějaký jako secret fighteři, ale jako asi ne. Nejzajímavější pro mě byla ta první karta. Asi nejzajímavější pro mě byl určitě ti dva noví, ten Caesar a ten druhej týpeček, potom Snakes samozřejmě a Bear. A zbytek je takový normál, no. Jakože ještě Holakis a ta Klára, to bude taky šílený, ale jinak... Jo, jako asi chill. Tak jo, dámy a pánové, tím se asi... To je asi konec videa. Jo, co na to říct? Přišla mi, že Clash of the Stars 2 byla zajímavější asi něčím než tady tohle. Dobře, dámy a pánové, můžete do komentářů napsat, co si o tomhle myslíte vy. A já se s vámi loučím, to byla moje reakce na Clash of the Stars, točím tu hodinu 40 a je tu fakt horko. Takže, mějte se krásně, doufám, že jste si tohleto videjko užili a s klidem a mírem to vždycky dotáhnete nejdál. Outro.